Vážení bambrládníci i bambrládnice, já vás všechny zdravím, ať už jste pasivními posluchači nebo aktivními spoluhráči na této výroční jedinečné akci jménem Bambrláda 2016. Já jsem před malou chvílí zhlédl video, kde mý kamarádi pilně cvičí na tuto akci všechny písničky i doprovodní program. A jsem velmi nešťastný z toho, že moje neúčast může být vykládána tím způsobem, že přijdu, zbalím ty velké peníze po koncertu a odejdu a nikterak se nepřipravu na tuto akci. Já bohužel jsem se právě vrátil z toho pražského klubu, kde jsem se snažil dělat umění, stejně tak jako se dělat umění na Bambrládě. A aby nedošlo k tomuto dojmu, že jsem pouze tento prostý holič kšeftů, tak jsem se rozhodl nacvičit na Bambrládu taky. A o tom se budete moct přesvědčit už za krátký moment. Teď. Jmenuje se Jože.